Dobrý den, já vás zdravím. Vrátil jsem se předevčírem z dovolený a nestačím se divit, co se teďka děje na Správě železnic. Ta jako by vysílala do světa odkaz, nejezděte vlakem, nezvládáme to. Opatření, které vydal pan Jasenčák, ta jsou úplně odtržená od reality. Je vidět, že to dělá člověk, který už absolutně neslouží v provoze. Proto vám navrhuju, pokud máte čas, nebo i pan Havlíček, tak bych vám třeba pověnoval pár minut, respektive spíš asi hoďku dvě, že bychom něco zkusili probrat. Asi záleží na vás, je to víceméně vaše rozhodnutí, ale ostuda Správy železnic, potažmo českého státu, jelikož se jedná o státní organizaci. Tak se mějte. Já vás zdravím, Františku, tak já moc děkuji za váš dotaz. Já určitě rád se s vámi setkám i s Havlíčkem. Můžeme vám věnovat. Normálně teda mám schůzky, tak mám půl hoďku, ale určitě tu můžeme hodinu s vámi mluvit. Havlíček se fakt tomu intenzivně věnuje. Ten rozdíl, jak mi bylo řečeno, je, že těch nehod na železnici, bohužel teda jsme tragické, ale ty běžné, není nic neobvyklého, i minulý rok to tak bylo. Ten rozdíl je, že ty média teďka vlastně tím, že to v minulosti nevysílají, teďka to vysílají, tak je to jako taková nějaká atmosféra, že je nějaký zásadní problém, ale je dobře, že se to v podstatě, že ta zpětná vazba řeší to. Já tady mám napsáno, nevím, nebudu vám tady číst, to všechno děláme, jak se snažíme samozřejmě investovat do těch přejezdů, že kolik lidí tam zemřelo a tohle všechno řešíme. Tady ustanovil Karel Havlíček bezpečnostní komisi pro železnice, jsou tam odborníci ze Správy železnic, drážní inspekce, drážní úřad, dopravce, všichni. Tady píšou, že komise bylo rozhodnuto o znovu zavedení ohlašovací povinnosti pro strojvedoucí na nejmenších tratích a tak dále. Je tady novela o drahách, která drážnímu úřadu umožní monitorovat pracovní dobu strojvedoucích, aby po jejich skončení nešli jezdit ke konkurenci, zkrácením délky směny a prodloužením povinného odpočinku města dopravy zlepší pracovní podmínky strojvůdců, ale též umožní pozastavení nebo odebírání licencí, když například strojvedoucí opakovaně nebude respektovat návěstidlo. Jo? A další opatření, jo? Nechci to tady všechno číst, takže napište mi na premier@vlada.cz, odkažte se na tu aplikaci Pojď do mě a můžu ještě předtím, než přijdete, vám poslat nějaký podklad, abyste věděl, co všechno teda udělali. Možná to nevíte, nevím. A rád vás s Havlíčkem uvidíme. Mějte se fajn, naschle.